teď. Takže kraftování, vítám vás do dalšího videa. Dneska jsem to zase já Foxik a je to další informačka, minulé to bylo k filmu a tentokrát je live streamu, že dneska zkusím takový live stream na stránce, stránku budete mít v popisku videa a bude to od 17. Bude vlastně to s lidma, kteří přijdou, takže pak, když budete mít zájem, tak mi v 17 nebo v 5 hodin přesně zavolejte a já bych vám to měl vzít a pokud vám to nevezmu, tak to je vaše věc. A když vám to vezmu, tak budete v hovoru a prostě se bude live streamovat. Nebude se hrát nějaká jedna hra, kterou budou hrát všichni, bude se prostě hrát to, co bude chtít každý zvlášť, takže když si někdo bude chtít zahrát Hunter Games, tak se s někým zahraje Hunter Games. Když já si třeba budu kreslit, tak se budu kreslit takhle, jak jsem to teď nakreslil tady to. A prostě člověk si bude dělat, co chce, takže to nebude nějak ovlivnění, že budete muset být tady a tady, nebo budete muset mít stáhlu tuhletu hru. Takže to je fakt jedno, co budete dělat. A já se s vámi teda loučím a snad přijdete všichni, co budete chtít. A já se s vámi loučím, Kraft i vám.